Vítám vás u dalšího videa. Dnes máme druhý díl, kdy budu koukat na české youtubery. Do komentáře jste mi nějaké psali, takže přesně na ty se v druhém díle podíváme. Děkuji vám, že se vám první díl tak líbil. A taky děkuji celkově za úspěch v posledních videích. Ty videa mají hodně zhlédnutí. Jsou úspěšnější než ty předtím a je to dobrý pocit. Prostě vám za to děkuju. Teď už to nebudu nějak okecávat a jdem na to. YouTuber, kterého jste po mně chtěli, byl Vláďa. Neboli Vláďa Videos, na kterého jsem nedávno točil kritiku kontentu. Ale pokud vím, tak on přestal s reakcema a začal dělat vlogy, kterých jsem neviděl. Takže jsem měl celkem zvědavý. Tak jo, už tě mám Vláďu v kanál a fakt, že jo? Naposledy jsem viděl od něj Lil Ash opět další song plus skopírovala 6ix9ine. A předtím dělal Roast Me, a pak tady má s Mínou reagujeme na naši kauzu, to jsem viděl, ale myslím, že jsem to viděl. Reklama, klasika. Ahoj, můj jméno je Vincent. Ok, to jsem viděl. A to byla jeho poslední reakce. Moje holka, velká změna a ostuda v mekáči. Tohle doma vážně neskoušíte. Vážně. Tady máme před 4 týdny, 2 týdny, 2 týdny, týden, týden. Takže má vlastně 5 vlogů. Kouknem třeba všechno jednou končí. Kámo, Vláďa se oholí. To je dobrý rozhodnutí. To se mi líbilo, kámo, ten začátek, ten byl hodně dobrý. Všechno jednou končí. Já vůbec nevím, jestli chci, hlavně. Já taky vždycky přemýšlím, a to tam mám tohle chmíří, jo, jako co ani vy nevidíte prostě. A možná trochu. A taky vždycky si říkám, kamo ne, já doufám, že mi to ještě trochu naroste, já to nechci dát dolů. Taky vždycky úplně vnitřní boj. Takže úplně ho chápu, navíc mu, když to už roste prostě ty vousy, tak úplně ho chápu. Ježíš, to jsem se otopl na strašném faceu. To je vždycky epický, když se člověk oholí, vypadá třeba o 5-6 let mladší, prostě vousy přidávají na věku, to je krutý. Na jednu stranu je to logický, na druhou stranu je to prostě krutý. Fakt je to prostě úplně, fakt je to úplně krutý, jak vám ty vousy dokážou snížit věk, víte, co myslím. Jo, není to tak hrozný, dělej, podívej se na to, není to tak hrozný. No mě tyhle vlogy bavějí. Pokud se Vláďa rozhodl, že bude točit spíš vlogy než reakce, tak to schvaluju, i kdyby to chtěl kombinovat, tak za mě dobré, schvaluju. Ty vlogy jsou vtipný. A jo, možná Vláďu, no Vláďu znova začnu koukat, jakože možná, hej, je tu nějaká šance. To se mi líbí, Vláďa. Vláďa u mě zaválel teď. Druhý, o koho jste si psali, byl Rady. Takže dáme další reakční, abychom to měli za sebou. Můj super tajný kanál. Kajumiho zpívánky, pořád dokola. Ježíš, kámo. On má nějakou novou songu, Kajumi. Ve svým srdci já mám tě furt povolenou, je Valentína. Jo, to je valentínská songa, okej. Okay. Jsem nevěděl. Nedokážu říct naschledanou, proč se zas hádáme? Upřímně, dokud nezačal zpívat refrén, mi se to celkem líbilo. Každý se dívá, slyším ve svý hlavě, co si o nás asi říká. Nedělej za korku, můj drahý, v galerii samý, holky polonahý. Proč vyčítáš mi všechno, děláš ze mě špínu, kdybych byla jako ty, žádala bych na mínu. Ta Borka umí zpívat. Kajumi moc ne. Skoro vůbec ne. Ale ta holka, se kterou zpívá, umí zpívat. Uklidni a ukaž mi aspoň jednu, že máš mě rád. Nechovej se před všema, že jsi jenom můj kamarád. Proč tolik střídáš emoji, k tobě se asi nehodím, že jsem jen challenge nauky, toho se nebojím. Jo, ona umí zpívat i naživo. On je naživo ještě horší, bez autotunu a takový. Ale ok, tady nereagujeme na Kajumiho, že jo. Co se týče Radyho, Rady je podle mě společně se Stayem a Checkloudem nejlepší kanál. Zatímco Cloud to bere tak nějak vážně, stejně tak nějak odlehčeně, tak vlastně Rady je něco uprostřed, takže Rady je taky dobrý kanál. Nicméně přitvrzuje, protože další, koho jste mi tam psali, je Anna Schulz.
Teda má naposledy, vytvořili jsme kampaň pro očkování, to nechcu. Přitý má vlog ze štědrýho dne, vtf? Kam ona je neaktivní, proč mi to tam píšete? Kam on, mě tady asi ani nic extra nezajímá. Vidím, že je docela neaktivní. Fakt ne, sorry lidi, mě u ní nic nezaujalo ani takhle. Ona to ti prostě spíš pro holky a na to já nejsem. Takže ani Schulz se s dovolením vyhnu. Pokud natočí něco novýho, tak se na to podívám. Ale teď ne, jo? No a jdem na to poslední. Čemu se nevyhnu. Protože to napsali dokonce dva lidi. A je to Stáňa. Nejmodernější pohádky na světě. To je nějaká placená spolupráce, ne? Že je ti rok, tak ti to trvá to chození do schodu. To ti musím říct, malá A. Já nevím, já chápu, že jí to malá A říká jenom na video, ale mně to přijde divný, vemte si, že to děcko si má zvykat na svoje jméno. A když jí říkáte jejím skutečným jménem, a když točíte jí říkáte malá A, podle mě to v tomu děcku dělá trochu v hlavě chaos. Podle mě umí chodit dobře na to, že pokud máte fakt jenom jeden rok, tak celkem dobré. Já jsem slepej, ale v popisku nevidím nikde, jestli je to placená spolupráce nebo ne. To je to taky nikde nevidím. Nemo a tak dále. Jaký teď... to krade? Knížkám, to je fakt cool, že to položíš na tu kostku a on to mluví. Osobně mám, jsem první dvě čísla kupoval svýmu bratranci, který má teďka 2,5 a líbilo se mu to, takže to v topu. A ok, to je nějaká placená spolupráce, bych řekl, kámo, nebo nevím. I kdyby ne, tak video o knížkách 12-minutový celkem mech. Asi mě neláká moc to koukat. Co mi dal Tarik k narozeninám? Náš štědrý večer, kamo taky? To je všechno, ale já jsem idiot. Viděl jsem svoje rodiče při sexu, žehlící ask. Před týdnem. 3 týdny. Taky docela neaktivní, ok? Ale, ok. Plus minus tak. A tady v Česku jsem měla nejhorší samozřejmě, že 5. Protože prostě ne všechno vždycky umím a hlavně mi nejde tematika, takže... Musím říct, tohle je krutý. Ona zvládne 2 činnosti v jednom, postará se o svůj YouTube kanál a vyžehlí si. Já myslel, že to je z prdele, ale kámo, to je dost krutý. Kámo sexu, KSU? Napište mi, jestli to píšete takhle ty věci počeštěle nebo prostě normálně. Tarý s někým? To jsem nedokreslila. Ale... Vážně jsi mě chtěla takhle urazit? Hele, já musím říct, já chápu, proč to lidi baví. Ty videa nejsou v ničem špatný, to jsou normální vlogy ze života ženské, která je slavná díky svému manželovi, který je úspěšný youtuber, úspěšný businessman a teda navíc má teď děcko, takže ten její život je na jednu stranu nudný, na druhou stranu zajímavý. Takže já proti těmhle videím nic zásadního nemám. Mohli by být líp prostříhaný, mohli by být humornější, samozřejmě. Ale ty videa nemají žádný hejt, zhlídnutí nejsou vůbec špatný, podle mě. Takže proč ne? Vím, že jste si čekali, že budu nějak super hejtit, ale... to není můj styl. Hele, není to nic pro mě, ok. Asi těžko by to bylo pro puberťáky, ale nevadí mi to. Nemám s tímhle kanálem problém a možná ho chvaluju víc než Taryho, kámo. Co dělá Tary teď? VTF, on dělá první díl Asku až teď? A vzali jsme trávu ze země, zabalili jsme to tam za... Proč ten knírek zas, kámo? Oh, teď vypadá úplně jak prodejce ojetých aut. Nebudu toho, do toho nikomu kecat, ale já sám si nosím, kámo, co chcu, hej. Miliony lidí má narážku na vlasy, i tady na to chmíří. Pokud se mu to líbí, ok, ale kámo, fakt vypadá jak prodejce ojetých vozů. Chceš psa? Ne, nechci žádnýho psa. Prostě já mám zafixovaný psy jako smradlavý tvory. Víc smradlavý než jsem já, proto mi to asi vadí. Koušou, štěkají a jsou nevyspytatelný a... Pes se dá vycvičit, ok, tohle je hodně kontroverzní názor. A ok. Já mám třeba psa, který by si mě nikdy nedovolil kousnout, nikdy by si nedovolil na mě zaštěkat, ale jako, chamo, všechno jenom o výcviku. Takhle bych to řekl.
kuc. Já jsem neměl v plánu si ho nechat. Já jsem se tady holil a najednou říkám, moment. Zůstal tady knír. OK, budu provokovat prostě všechny mý blízký známí. Ale jo, ten jeho content je taky takový videa o parkouru, asky. OK, ale kámo, reakce na TikToky, nesmyslný úkoly fanoušků, to nevajbuju prostě. No nic, co by od tohohle dílu bylo všechno. V případě, že byste chtěli i třetí díl, opět napište, na který youtubery se mám podívat. Dejte mi tady opět like. Minulý díl měl krásných 11 lajků, dáme tady aspoň 10, bylo tady těch youtuberů míň, ale rozebral jsem je víc do hloubky. Takže jak říkám, like, odběr, sdílení mě potěší, můžete napsat do komentáře, na koho bych se měl podívat příště, v případě, že chcete pár, 3 byste někoho napsat měli, to je všechno. Čau.